Ahoj lidi, já vás vítám u nového videa a dneska tady máme video Tin Can Challenge. Ahoj. Takže ptal jsem se vás na fanpage, co byste chtěli za video a psal tam někdo jako Defi, abychom natočili s Horicem Tin Can Challenge neboli Challenge, kdy to vysvětlíš ty. No, kdy máte různý plechovky, jak tady vidíte, tady takhle vepředu. To není moc vidět, ale no, prostě máme 10 plechovek. Prostě. Tak, 10 plechovek. Tady máme papírky, na těch plechovkách jsou takhle daný čísla a na těch papírcích tady v tom klobouku jsou taky napsané čísla a budeme losovat a podle toho, jaký si kdo vylosuje číslo, tak bude jíst to, co je v té plechovce. Takže v podstatě jedno, nevíme, že co v těch plechovkách sice je, ale i kdyby to někdo věděl, tak je to jedno, protože to losujeme. Jo. Takže abych to nějak neprotahoval a my bychom se na to asi rovnou vrhli. A ještě než začneme, tak chci říct, že ho rád začne, protože je to host. Well played. Máme větší výběr. Tak jo, takže já si vezmu takhle klobouk. Zamíchej to tam. Já to šáhnu. Vytáhnu trojku. Je to číslo 7, ukaž to na kameru. Sedmička, jo, to není vidět. Takže sedmička, máš tady to. Podle tvaru plechovky by to nemělo být zase tak hrozný. No pojď. Ne, počkej, já to přijdu. Pojď. Smrdí, kámo, to je hrozný, ty vole. Tak, otevři si to sám. Co to je? Ej, mě z toho blbě, jenom když to cítím, ty vole. Oh my fucking god. Já přinesu brousky. Dali jsme si pravidlo, že vždycky si dáme toho lžičku, když to je hnusný, když to je dobrý, tak můžeme žrát furt. Jinak tam máme 6 věcí špatných, nebo spíš hnusných takových, a 4 věci dobrý. Hej, kde je to ty, já to nevím. Takže. Takhle. Tohle budu jíst. A je to pěkně nechutný, no, je to pěkně nechutný. Ty proč to drží na to víčko, vole, ještě nad mýma. Okay. To smrdí jak salsa k těm. To bude těm chipsům, vole. To bude, kámo, to bude normální, když se prodává jako normálně jídlo, tak to jenom smrdí. Já z toho fakt pojď, shoe nice. Okay, on the mark, get set, ready, shoe nice. Musíš to spolknout, ty nic jiného ti nezbývá. No, takže to není tak hrozný, takže je to dobrý. No, na začátku to bylo fakt nechutný. Dobrý, takže první kolo za náma, teď jsem na řadě já, takže mi to rád promíchá a si táhnu něco, co je snad dobrý, nějaký jahody nebo ananas. Bože, please. 4. Ty vado, ne. To je to kočičí. Já doufám, že to není to kočičí. A já si myslím, že je. Počkej, to bude určitě dobrý, vole. To jsou ty jahody. Ne, není. Ale vůbec nevím, co tam je, proč on to nakoupal bez mě, hajzl. No už ani sám nevím, co to je, balil jsem to před 2 hodinama. Jsou rajčata nebo něco? Jo, jsou tam jahody! Jej, nigga. Říkám, ty vole, to mělo takovou barvu prostě. Takže tady, já nevím, jak to tam to ukázat. To je jedno, vole, nech to na té žíci to ukážeš. No, že budou dobrý, když asi nebudou, protože jsou to takový ty značky Aro. Čemu, jaká si teďka vytáhnu to. Nice. Jo. Jdeme na další kolo. Promícháme, no a pojď. 6. Ale to bude určitě ona. Jo, to bude ona, musí. Víš, do hajzle to bude ona. Fuck you! Jo, ukaž to na kameru hezky. No a máma mi říkala, že nekoupujeme nic kočičího, že to si můžeme prý otrávit, ale to je dobrý. Fakt? Jo. To říkala? Jo, že to nekupujeme, hlavně nějaký takovýhle sračky. Je tu appétit na pele. Ne. Na, poknout. Jak to chutná? Nijak, vole, je to bez chuti skoro. Tak já si jdem zatím sem na také plechovky, abyste to viděli. Ale vezmi si aspoň něco hnusného, vole, už jak ty fakt budeš mít všechno dobrý, ty vole. Všechno nemůžu mít, protože jsem schválně vzal, že tam bude mít těch dobrých. Takže, já nebudu mít asi něco dobrýho, protože mi to nějak tak nevadilo. Ale zase jako bych rád něco ještě hnusný, aby byla sranda. Když tady to bude hnusný, tak cítím na těch prstech tu hnusnou tu. To je 2. Takže 2. Já si budu mít tu žíce, protože to vlastně jako... 2, ježišmarja, to je něco podobného, co jsi měl ty vole. Fakt? Jo, protože má stejný tvar. Tak jo, takže já jdu zatím otevřít 2. Ježišimarja, co to je, kurva? Co to? Buď to smrdíš ty vole, nebo... Uká. Jo? Přišel. No, tak počkej, dobrý. Kámo, si to k tomu čuchni, ty vole.
Ty já jsem rád, že to nejím já, ale to bude určitě něco normálního. Takže já nevím, jestli to uvidíte zase. Vidíte, že to je pěkně nechutný. Ukaž to na ty žici aspoň. My se mluváme za takovou menší pauzu, protože mi přišla mamka, jako kde se odešla a my pokračujeme v tom, co jsem teď právě otevřel. To bude dobrý. Co říká ta mamka? No yes. Ale to nemůžu ani otevřít oči, kámo. Dá to zase vypláchnout, jo. A nebo z toho děláme nějaký nějaký mixáž. Vypláchni to prosím. Tak co je tam? Je tam osmička, co? Johohoho, damn, nigga. Řecíne, ty vole si vzal, vole, ještě k tomu. Yo, what the fuck is Nějaký that? párky kečupu. Jako je! Tak já taká ukousnu kousek, prosím, dej mi to. Ne. Ukousnu kousek tohle, vole, nebudu to žát, jsi posral, ne? Ne. To bude dobrý. Ne, není to dobrý. Ty vado, tam už to zůstalo málo dobrý, a já doufám, že nedostanu trojku, protože trojka jsou sardinky. A z toho bych se pobil hned. Pane bože, prosím, jedničku. 10. Co to je? Nevím. Jo, meruňky. Píčus, ty vole. To je celkem nice. Že já nebudu mít nic. Ale to by mohlo být dobrý. Když si dáme takhle půlku meruňky. Akorát já ti držím palce, i když to nezní moc přesvědčivě, jako že tě držím, ale já tě fakt držím, protože vlastně ne. Tohle bude dobrý. Já jediný, co ti přeju, abys dostal ty zasraný sardinky, vole. A voda, bílá voda úplně po těchto červených starčkách, ty vole. Je to dobrý, to zní dobře. Voní. Ty vole, ne, ananas jsem chtěl já, tady dobrý. To je nejlepší věc. Je pak po videu to všechno sežerem, to dobrý. No tak dobrý. Ne. Trojka. Nechci zvlacet, kurva. Jsi řekl z 20, kurva. To nemusím dát celou sardinku. No tohle vem. Já už to sedím tady. Je to dobrý. Je to výborný. Je to mňamka. Přestaň to říká. Měl bych si vzít větší kousek, protože to bylo easy. Tak si vem. Ale já nechci. Dělej. Takže teďkon, tady máme buď a nebo, protože jedno je špatný a jedno je dobrý. Takže hory, good luck. Yes, takže hrát za 5, já ho 1. A myslím, že můžeme dát aspoň oba 2 na jednou, ne? Už to nebudu dělat takovýhle challenge, protože můj luck fakt, vole. Co to je? Jo, to jsou ty rajčata. Tak, kukuřička, hezky. Tak, jdeme na to. To je dobrý, že? To je nějaká věc, která byla brána jako hnusná a je nejlepší z nich, tak je to tohle. Jo. Takže to by bylo asi z dnešního videa všechno. My tady asi teď půjdeme po videu sníst ty dobré věci a ty hnusný vyhodit. A pokud chcete vidět další videa s Horicem, tak nezapomeňte lajkovat video. V lepším případě i sdílet, přihlašovat odběr a všechny tady ty věci. No a mějte se hezky, užijte si prázdnin a čus. Ahoj.